Věděli jste, že nejdůležitější část aktivity lékaře není jen být stále se svými pacienty, ale mít i pravidelný kontakt s místním interním oddělením a zároveň mít dostatek svobody? Takže co je nejdůležitější pro lékaře, kteří chtějí kromě práce i svobodu? Je to nalezení správné rovnováhy mezi 3 klíčovými faktory. Práce, odměna a odbornost. Dobrý den, moje jméno je Tomáš Vejrych a pracuji jako praktický lékař a pracuji v týmu, který se postupně rozšiřuje. Takže teď se s vámi podělím o svá 3 tajemství ohledně nalezení správné rovnováhy mezi těmito 3 klíčovými faktory. Práce, odměna a odbornost. A jak dokážete fungovat, aniž byste byli stále jen v práci. První tajemství je, že práce je pouze 1/3 rovnice. Tohle je důležité, protože lékaři, kteří hledají práci, se dívají pouze na pracovní místa, ve kterých musí být každý den. Ne na místa, která nabízejí i dostatek volného času. Tohle je důležité, protože pokud hledáte práci, kde budete každý den, snadno neuvidíte práci, která vám nabízí možnost pracovat pouze 2 dny v týdnu. To je neuvěřitelné, protože u mě to možné je. A budete mít tedy 3 volné pracovní dny, které můžete využít dle vašich potřeb. Druhé tajemství je, že odměna se neměří pouze v penězích. U nás na začátku dostanete 700 Kč na hodinu, ovšem kromě toho na vás čeká mnoho benefitů. A sice celoroční skipas v areálu Černá Hora nebo divadelní předplatné na celou sezónu v UFU, dále příspěvek na životní a penzijní pojištění, ošatné, stravné, příspěvek na dovolenou a též příspěvek na bydlení. Pokud budete z jiného regionu a budete hledat bydlení v Trutnově, tak vám městský úřad nabídne byt a zaplatí polovinu nájmu. Třetí tajemství je, že práce praktického lékaře automaticky neznamená pomalé snižování odbornosti. Ano, máme pravidelné semináře, čteme odborné časopisy, jezdíme na konference a tak dále, nicméně to nenahradí pravidelný kontakt s jiným pracovištěm, například internou. Práce v interní ambulanci vás udrží odborně na vysoké úrovni. A tato možnost, pokud vás to bude zajímat, je již předumluvená s ředitelem nemocnice. Dále je možné pracovat v mobilním hospici nebo na záchrance. A teď si možná myslíte, že pracovat jen 2 dny není pro vás, že vy musíte pracovat jako všichni každý den. Trik je ale v tom, že většina lidí pracuje na plný úvazek, pracuje na maximum 20 až 30 let a potom se diví, že jsou zcela vyhořelí, doma to nefunguje a děti jsou z domu. A to je velká chyba. Proto jsem vytvořil toto jedinečné pracovní místo, kde můžete dokonale skloubit pracovní činnost a volnočasové aktivity. Po 2denním pracovním týdnu vám zbyde mnoho volného času, které můžete využít pro rodinu, volnočasové aktivity sportovní, kulturní či jiné, na přátele či další práci. A tahle pracovní nabídka je speciálně navržena tak, aby uspokojila i ty nejnáročnější lékaře, kteří chtějí žít svobodný a velmi aktivní život bez omezení. A teď mi dovolte vám něco nabídnout. Můžu? Když nyní kliknete na tlačítko níže, můžete se přihlásit na pracovní místo, ve kterém se můžete stát součástí skvělého a vyhledávaného pracovního týmu v regionu. Nemohu vám slíbit, jak dlouho bude tato nabídka k dispozici, protože předpokládám, že o ní bude velký zájem. Klikněte níže a získejte možnost stát se součástí skvělého týmu a práce, která vám změní život. Takže naposledy, klikněte níže, přihlaste se a ať máte skvělý den.